zamek! Do Tropicalu v České Skalici, protože o víkendu 8. až 10. července se tam koná už 10. charitativní tropická pouť. Vždy v 11 startuje program pro děti i dospělé. V pátek Debil Head, ZBGB, Pink Floyd, Rammstein a Ozzy Osbourne Revival. V sobotu Divoký Bill Revival, Dr. Pepe, Vaťák, Pavel Calta a v neděli Wishmasters. Celý víkend v Tropicalu, pouťové atrakce, letecká show, barmanské show, motorky, grilovačky, stará auta, vodní fontána a ohňostroje. Přijďte pomoct dobré věci. Hello, hello, baby. Yeah.
naší Baltickou. To je charitativní trapská pohledačka. To je nejlepší. Ty vole, já už jsem na tohle videa musel říct, že jsi lepší než to tam. Ale jako fakt, ty vole. Takže já bych to vystřihnu. Hele, někteří to chtějí vystřihávat, ale tady ty rozhovory nebo to, ale asi to vystřihávat nebudu. Od příležitosti už nebude, jako když ho prodávám na podzim. Počkej, ty ho prodáváš? Neblbni. Budu stavět celý novej brej. Tak v čom novej? Aha, takže úplně novej chceš mít, jo. No, tak to jsem na to zvědavej. Já jsem myslel, že jenom chceš předělat. Tohle to máš už jakože poslední videa, to je jako... Já jsem myslel, že to chceš jenom předělat. Nevadí, že to nahrávám a dám to na to YouTube. No nevím, to už bude moc. Dobrý, tak jo. Takže dozvěděli jste se novinku, Jirka Maleček bude prodávat tento break a bude být úplně novej. Takže Eda se s námi loučí, to bylo jeho poslední